Dobrý den. Pokud někomu řeknu, že prodávám byt na Rašické, zpravidla to nic neříká. Pokud ale řeknu, že prodávám byt v modrobílém domě s červeným zábradlím, tak každý, kdo zná Pardubice, okamžitě ví, kde ho najde. Dříve se jim říkalo kachličkové domy, ale to už není pravda. Nedávno byly tyto domy zatepleny a dostaly z brusu novou fasádu. Ovšem osobitá barevnost tohoto mikrosídliště byla zachována. Tyto nevšední domy navrhl architekt Maléř, který za to dostal celostátní ocenění nejlepší projekt roku. A nedávno dostal za svou nápaditou práci i tu nejvyšší poctu ve světě architektury. Já myslím, že oprávněně. Je až těžké uvěřit, že takto může vypadat panelák, který byl postaven v době sametové revoluce. Stejně jako tento dům, tak i byt nabízí mnohem více, než je běžný standard. I zde schláním panu architektovi velkou poklonu nad promyšleností každého detailu. Menší, ale velmi praktická předsíň má spoustu úložných prostor. Zděná koupelna je rovněž minimalizovaná, ale i po 30 letech dokáže dobře posloužit. Tato obytná místnost vás jistě okouzlí svým panoramatickým oknem, které nabízí vstup na balkon. Zde si povšimněte, jak prakticky jsou umístěna okna i dveře. Místnost má tak mnohem lepší variabilitu, než je běžné v unifikovaném bytě. A teď kuchyň. Ta je opravdu vymazlená. Zde vás určitě zaujme jídelní kout s nádhernou vyhlídkou na celé Pardubice. Umíte si představit, jak se tady nádherně snídá a pracuje? Umíte si představit tu skvělou plejádu barev večer? Já tedy rozhodně ano. Také kuchyňská linka má nadstandardně dvě samostatné pracovní plochy. A oknem si můžete dát kávu rovnou na balkon, pokud chcete pozorovat ruch ulice. A ještě malé překvapení na závěr. Skvělá vychytávka, že? Tak co myslíte, jak by se vám tady asi bydlelo? K bytu náleží také sklep, k dispozici je kolárna, sušárna, dům čeká nový výtah a před domem i za domem jsou velká parkoviště. A navíc je zde levné bydlení. Přestože je dům po kompletní opravě, fond oprav je jen 1000 korun a na zastávku MHD to máte jen pár kroků. Někdo moudrý kdysi řekl, panelové sídliště mají svou minulost, přítomnost a pro své obyvatele představují domov. A já jen dodávám, že bydlet na dobré adrese je vždy základ spokojeného života. Přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, kde můžete bydlet.